Tak. Je tady pan Odvárka, je, takže jsme všichni. Podíváme se tady na jaký novinky. Jo, tady. Zeman chce být znovu prezidentem a tady zprávo má nahoře vyléčení. Alkoholici to občas dotáhnou daleko, nevím, jestli to tam... Nevím, jestli to byla náhoda nebo schválně. Zvonek nemáme, hlasitým voláním laskavě uveďte v činnost psy. To je taky dobrý pokyn. Tohle se mně líbí. Laskavě si, správa železniční dopravní cesty, ukliďte to kamení po zimní sezóně, na perónek se nedá chodit a ničíme si boty. Vidíte, aktivní občan, ten jim tam dá vlastní vyhlášku. Správně. Tohle je taky dobrý, pán využívá tu pleš k tomu, že lidi za sebou pobaví, protože si tady nakreslil roztomilýho panáčka. Dobré ráno. Přes okno neordinujeme, děkujeme za pochopení. To je vidět, co se tam asi dělo. Prosím vás, pozor, tady je náročná čeština. Pozor, vynajmu pokoj pro dva kluci k dlouhodobému pronájmu 1 až 10 měsíců ve vaší okolnosti. A telefon. Zavolejte. Tohle je taky dobrý. Hledám akutně asi ženu či pár na milování, třeba nezávazně asi, tam je třeba nezáv, na dnes nebo hned, jen volat. 28 let. Najdu otazník, kdo máte zájem, když tak přijďte, já vám to číslo nechám opsat. A tohle taky dobrý. Pyrotechnik, uvidíte-li mne utíkat, snažte se mě předběhnout.